vážení kolegové, dobrý den. Dovolte mi, abych vám na úvod poděkoval, že jste přijali pozvání na dnešní tiskovou konferenci, která, jak všichni věříme, odstartuje novou éru, Slavia Slavia Praha. Rádi bychom vám dnes přednesli zprávu o tom, co se tady událo v posledních dnech a týdnech, jak se změní organizační struktura klubu, jaká bude sportovní koncepce Slavie do budoucna, ať už se to týká A-týmu nebo mládežnické akademie. Kromě toho se samozřejmě dozvíte také změny, které se staly v akcionářské struktuře klubu, jaké změny se udály v managementu. Já o tu první informaci poprosím generálního ředitele, ale ještě předtím představím všechny dnešní sedící. Na úvod dovolím zástupci hlavních akcionářů, pan Jaroslav Tvrdý, řídí čínskou společnost CFC, pan profesor Jiří Šimáně. Dále po mé levé ruce generální ředitel klubu, pan David Trunda. Dále Josef Jinok, sportovní ředitel, a Dušan Kuhlin, trenér slavistického A týmu. Já na úvod poprosím Davida Trundu, aby nás seznámil se změnami v akcionářské struktuře klubu. Tak dobrý den, já bych, jak pan Vrba avizoval, nám rád představil novou akcionářskou strukturu klubu, kde SK Slavia Praha Fotbal AS má od datumu 10.9.2015 novou akcionářskou strukturu. Do záchrany a pomoc o společný rozvoj do nové etapy a éry našeho klubu společně investovala čínská skupina CFC, která je v současné době zastoupená výkonným členem představenstva panem Jaroslavem Tvrdíkem a má 59,97%. A druhým akcionářem je pan doktor Šimáně a jeho společnost FlySport Investment, který má 39,98%, 0,05% vlastní drobní akcionáři. Já mám velkou radost, že k tomu došlo k datumu 10.9. a doufám, že ta spolupráce a společný rozvoj náš všech, kteří jsme v tomto klubu, bude pokračovat velmi dobře v nastartovaném trendu. Já bych velmi rád požádal pana Tvrdíka k tomu, aby řekl pár slov o společnosti CFC a některých věcech, které jsou velmi důležité pro tento okamžik. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Vážený Jiří, vážení kolegové z vedení klubu, vážení novináři, dovolte mi, abych vyjádřil radost toho, že se společnost CFC mohla stát akcionářem společnosti Slavie. Považujeme za prestižní, že jsme mohli vstoupit do nejstaršího českého fotbalového klubu, založeného v roce 1892. Je to pro nás čest se stát součástí sportovní a fotbalové tradice rodiny Slavia, fotbalové Slavie. A netajíme se tím, že ten motiv pro ty naše kroky je možné měřit několika možnými pohledy. První, společnost CFC je nejvýznamnějším čínským investorem v České republice, a myslím, že i v regionu střední a východní Evropy. Českou republiku si vybrala jako sídlo svého podnikání pro vstup do SV a do Evropské unie. V České republice buduje svůj druhý světový headquarter. Má zájem tady vyhledávat zajímavé investiční a podnikatelské příležitosti. Rozvíjet je, má v ose česko-čínské spolupráce. Současně společnost CFC dlouhodobě oceňovanou společnost v oblasti charitativních a společensky odpovědných projektů. Takto my dnes chápeme náš majetkový vstup do společnosti Slavie. Jestliže společnost CFC má zájem být součástí české společnosti, tak samozřejmě nelze nevnímat, že sport a fotbal v Česku je velké téma. Slavie je prestižní fotbalový klub a my máme zájem být partnerem jak ligového fotbalu a být partnerem Slavie, tak máme zájem být partnerem národního fotbalu. Této slavnostní události potom dojde v sobotu při příležitosti utkání s fotbalovou reprezentací Turecka. Druhou optikou, kterou vnímáme naši investici do společnosti Slavie, bezesporu je i priorita, kterou věnuje Čínská lidová republika a prezident Číny fotbalu v Čínské lidové republice. Čína má zájem provést reformy fotbalu, má zájem budovat 5 000 současných sportovních škol, to budou snáž 50 000 fotbalových škol v průběhu 10 let. Je to téma, kde je to jedno z reformních opatření čínského prezidenta do roku 2030.
pozvednout čínský fotbal na světovou úroveň. A bez sporu i tohle je jeden z motivů našich majitelů pro vstup do fotbalové Slavie. Nebudeme za chvilku hovořit o tom, jak se propojí fotbalová Slavie s čínskou fotbalovou akademií v Šanghaji, případně s dalšími projekty. Třetím motivem byla příležitost spolupráce s Jiřím Šimáněm, se kterým má společnost CFC několik dalších společných projektů v České republice. Já si Jiřího Šimáně nesmírně vážím a partneři v CFC také. Je to nejenom velmi prestižní a renomovaný manažér, ale také fotbalový fanoušek a pro mě je velká čest ho také poznávat roli fotbalového profesionála. Jsme velice rádi, že takovýmto manažerem a člověkem hlavně můžeme spolupracovat na projektu Slavia a je pro nás garancí budoucího úspěchu. A proto budeme hovořit o těch dalších krocích, které nastanou. Já nechci předbíhat, ale je to pro nás čest spojit své působení v České republice se společností, jako je Slavia a s osobností, jako Jiří Šimáně. Tolik úvodem. Děkuji. Tak já bych mimo milou povinností tento okamžik oznámit, že pan doktor Šimáně přijal roli prezidenta klubu. A my bychom mu chtěli za celý klub tento okamžik poděkovat a předat drobný dárek, který jsme připravili. Organizačních záležitostech 20. října se uskuteční valná hromada společnosti SK Slavia Prague Football, akciová společnost, která zvolí nové představenstvo a dozorčí radu. Do funkcí členů představenstva navrhli akcionáři tyto osoby, takže jako prezidenta a předsedu představenstva pan doktora Jiřího Šimáně, Davida Trundu jakožto místopředsedu představenstva a současně generálního ředitele klubu, inženýra Petra Boháče, člena představenstva a současně finančního ředitele klubu, dále Tomáše Syrovátku, člena představenstva klubu, který bude mít zodpovědnost za úsek komunikace a PR, za marketing a obchod se strategickými partnery, dále za komunikaci s fanoušky a za zahraniční vztahy klubu. Do dozorčí rady byla nominována trojice osobností, pan Chen Chutu, prezident CFC, bude předsedou dozorčí rady SK Slavia Prague Football AS, Jaroslav Tvrdík, výkonný člen představenstva CFC Investment Company AS, bude místopředsedou místopředsedou dozorčí rady a Vladimír Šmicer, klubová ikona a jeden z nejznámějších slavistických fotbalistů nedávné minulosti, bude rovněž členem dozorčí rady. Management klubu tak, jak bude působit, je dnešní dne má představit David Trunde. Tak já bych představil management klubu, tak jak bude působit. Pan Petr Boháč bude v roli finančního ředitele, pan Josef Jinok sportovní ředitel, Radek Šenk obchodní ředitel, Jiří Verba ředitel komunikace, Jiří Trepeš organizačně provozní ředitel a Marek Křovák ředitel marketingu. O sportovní koncepci klubu a pár slov k tomu, jak se Slavie bude profilovat do budoucna. Na mě se řekne Josef Jinok. Dobrý den. Všichni se čekáte, že tam vám tady budu říkat, jak budeme nakupovat a budou velký přesupy už ekonomně. Já si myslím, že stále jako klub
momentálně s tím zázemím, který dneska má, bych chtěl vybudovat tým postupně vybírat hráče, kteří by ve Slavii mohli působit a unesli tu tíhu hrát ve velkém klubu. A k tomu, aby jsme mohli ty hráče přivádět a vybírat, tak to bude vytvořena speciální sportovní rada, která bude doporučovat představenstvu a akcionářům příchody a odchody hráčů do klubu, která bude tvořena hlavním trenérem, šéfem akademie, šéfem scoutů, Vladimírem Švitrem, ředitelem společnosti Davidem Zundou. Slavie jako klub určitě je první dostoj výkladních skříní, ale nemalou váhu chce položit i na vybudování kvalitní malicí akademie, která vždycky byla vždycky ve Slavii jedna z nejlepších v České republice. A k tomu, aby se tak mohlo stát, potřebujeme zlepšit infrastrukturu klubu tady v Edenu, zázemí pro mládežnické týmy, a i dobudovat a dostavět areál, který máme na Xaverově. Do pozice manažera mládežnické akademie bude jmenován pan Jiří Píšek, který se vrací po dlouhý době zahraničí a bude manažerským šéfem akademie. A do pozice šéfa scoutů, kdy Slavie chce přivádět hráče takový, který bude mít vysledovaný, bude vidět skoro všechno, tak aby neudělala moc chyb v příchodech hráčů, bude jmenovat jako hlavní scout Jakub Dovalil. Děkuji, já bych teď poprosil trenéra a týmu Dušana Uhrina, aby nám řekl něco o nejbližších sportovních cílech a týmu. Protože ty vzdálené sportovní cíle, které Pepa naznačil, já už na první konferenci, kterou jsme měli před rukou, jsem naznačoval, o co bych chtěl hrát. Já se domnívám, že Slavia patří na přední příčky ligy a proto i když v podstatě ještě jsme nezačali budovat mužstvo a pracujeme s těmi hráči, kteří tady byli přede mnou, a musím říct, že pod mým vedením pracuju slušně a ty výkony nejsou špatné, sice bychom si přáli, aby jsme některá utkání vyhráli, tak já už jsem avizoval, že bychom chtěli hrát o pohárovou Evropu. Samozřejmě záleží jenom na sportovním vedení a na hráčích, jestli k tomu společnými kroky dospějeme. A to jsou takový ty nejbližší cíle, takový ty vzdálenější. Samozřejmě si řekli, že bychom chtěli vytvořit silné mužstvo. K tomu je potřeba opravdu hodně práce. Není to jednoduchá záležitost. Týmy, které jsou v podstatě před náma tu budovali několik let, a jako první cíl bych si dal za to, aby jsme z těch mládežnických mužstev opravdu vytáhli ty nejlepší a aby jsme tam měli ty nejlepší hráče, kteří budou nastupovat za reprezentace a aby jsme je mohli použít v A mužstvu. Děkuji. Ve sportovní radě a rozhodčí radě společnosti se vyskytuje jméno Vladimíra Šmicera o jeho úloze nové struktuře klubu pohoří Davidskunda. Vladimír Švicer je bezesporu jeden z nejlepších českých fotbalistů a z hlediska významných trofejí určitě jeden z nejúspěšnějších. My bychom velmi rádi oznámili to, že Vladimír Švicer se vrátí do klubu svého srdce jako člen dozorčí rady a člen sportovní rady klubu. Děkuji, určitě vás budou zajímat také otázky spojené se stadionem, protože se to v posledních dnech co si napsalo v médiích o vztazích mezi klubem a zástupci arény. Určitě. Takže k aréně a sportovní radě ještě tedy. Tak co se týká sportovní rady,
sportovní rada, jak pan Jinoch avizoval, byla vytvořena z toho důvodu, aby ty příchody hráčů, kteří zde budou, aby byly opravdu validně vybírání, aby to prošlo procesem, který bude na profesionální úrovni. Ta naše sportovní rada je složená především ze špičkových odborníků a na základě mapování, sledování, scoutingu sportovní rada předloží hráče, který bude předkládat sportovní ředitel ke schválení vedení klubu. Až poté vlastně se bude rozhodovat o tom, zda ten hráč bude mít přínos pro klub a zda dojde k tomu, aby se hráč stal součástí našeho klubu. To je, co se týká sportovní rady, protože si myslíme, že to je jeden z velmi důležitých článků celého konceptu a dlouhodobé strategie klubu. Co se týká stadionu a spolupráce, víte, že to je ožehavé téma a proto jsme se po dohodě s akcionáři v rámci vedení klubu dohodli na tom, že od 15.10. bude ustanovena pracovní skupina, která se bude snažit narovnat tento vzájemný vztah, protože současný vzájemný vztah není prospěšný ani pro jednu stranu, ani pro klub, ani pro stranu druhou. A my bychom velmi rádi od 15.10. zahájili aktivní diskuzi k tomu, abychom nalezli řešení, které bude dlouhodobě funkční a bude prospěšné pro Slávii, pro naše fanoušky a pro to, abychom mohli dobře fungovat. Děkuji. Ještě než se dostaneme k diskuzi a k vašim otázkám, tak já bych poprosil Jaroslava Peníka. Pan prezident, jestli dobře. Pardon, je tady otázka rozpočtu. Já bych vám představil pana finančního ředitele inženýra Boháče, který stojí tam vzadu. Po dlouhé době Slavie má profesionála jako finančního ředitele. Pan Boháč pracoval 15 let jako finanční ředitel pro Siemens a je mu úplně jasné, jak by finanční a ekonomická politika tohoto klubu měla vypadat. V současné době pracujeme na rozpočtu, zvládli jsme cash flow, protože úplně nebylo jednoduché se k tomu správnému cash flow dopracovat, to už tady víme, ale budeme muset dopracovat do konce roku rozpočet a ten bude vycházet z toho, o čem jsme si tady povídali, to znamená, máme spoustu plánů v oblasti akademií, které mají špatnou infrastrukturu, do toho budeme muset investovat. Je málo fotbalových hřišť, potřebovali bychom 3-4 další fotbalové hřiště. Máme požadavky od pana sportovního ředitele na vybavení jednotlivých týmů a tak dále. Bude to těžká práce, jako nebude to úplně jednoduché, ale myslím si, že v průběhu tohoto fotbalového roku bychom to měli zvládnout. Co se týče těch hřišť, tak to bude trošku komplikovanější, ale věřím, že se buď formou koupě nějaké entity, která je tady blízko, takže se k tomu nějakým způsobem dopracujeme. Takže potom, pokud by byly nějaké otázky na rozpočet nemáme, pracujeme na něm a bude vycházet z toho, jak vidíme, také naše sportovní cíle, protože bychom chtěli hrát na jaře, lépe než hrajeme teď. A k tomu, abychom hráli lépe, tak budeme asi potřebovat nějaké posily, na kterých pracujeme. Máme 10, možná 15 jmen na papíře. Asi ne všechny, které uděláme, ale kdybychom udělali 2, 3 a 4 dobré posily, tak si myslím, že to už to hodně posílíme. Děkuji. Děkuji. A ještě tady předtím, než přijdeme k vašim otázkám, poprosím Jaroslava Peníka, aby nám řekl něco o projektu propojení mládežnických akademií směrem do zahraničí. Využil té možnosti říci šířeji pár pohledů ještě. Já bych chtěl zaprvé využít té příležitosti a jménem akcionářů poděkovat trenérovi a hráčům. A obdivuji to, co mají za sebou. My nechceme zpochybňovat předchozí etapy, chceme budovat novou. A děkujeme i předchozím akcionářům za to, že vlastně Slávy zachovali. V zásadě jsme rádi, že jsme měli možnost dneska předzít, takže máme si říkáme možnost zase posunovat dál v té jiné historické hře. Více než 100 let, ale obdivuji hráče, kteří vydrželi hrát za fotbalový klub Slavia a v zásadě nebrat úplatu a přesto hráli srdcem a hráli velmi dobře už se příchodem nás jako akcionářů. Výsledky, které potom předvedli v derby se Spartou nebo v posledním zápase s Duklou, zejména krásnou hrou, tak nám dávají velkou míru optimismu do budoucna. A jak trenér, tak hráči si zaslouží již v téhle chvíli naše poděkování.
To nic nemění samozřejmě na ambici, jak hovořil Jiří o tom, přivést další posily, protože jsme lepší hráč, může být nemocný, může být slabší chvíle. My potřebujeme a jednoznačně naši ambicí v letošním roce, a nemá smysl to zakrývat, chceme hrát poháry. Do dvou let, tak jak hovořil Jiří o reformě klubu, máme ambici hrát to mistrovský titul. Naše ambice v tom jsou jednoznačné. Naše ambice je být na předních místech ligového žebříčku, nikoliv přemýšlet o sestupových pozicích. Rozpočty nechceme plýtvat finančními prostředky, v tomhle zhoda obou akcionářů absolutní. Na druhou stranu, na naši představu budování klubu finanční prostředky, jako od akcionářů, tak od našich nových partnerů, kterých se nám hlásí hodně, a chceme proto děkovat jak stávajícím partnerům klubu, tak novým, kteří o spolupráci s klubem mají zájem. Tím chceme poděkovat a věřím, že nám klub bude dělat jenom radost. Chtěl bych využít na možnosti a poděkovat fanouškům, protože to je na Slavii fantastická přidaná hodnota. Jestli jsem se díval na poslední statistiky fotbalové ligy, a v zásadě těsně na 30 000 fanoušků přišlo na 8 fotbalových zápasů a více než 10 000 na jeden. To ukazuje, jak úžasnou komunitu kolem sebe Slavia soustředila. Já to považuji za obrovský závazek a myslím, že trenéři, hráči, kteří hovořili o tom, že vlastně fanoušci jako 12 hráči pomohli psychologicky zvrátit zápas doma a vlastně uhrát alespoň ten bod v kombinaci s tím těstvím a Spartou je víc než krásný výsledek těch domácích zápasů, tak já si myslím, že ty fanoušci si to naše poděkování zaslouží. Chtěl bych je ujistit o tom, že budeme dělat všechno pro to, aby ty bolesti, které trápí, diskutují je, ať už mezi sebou nebo na sociálních sítích, aby jsme je vyřešili, a prosíme o to, aby nám na to dali chvilku času, souvisí to s naším vyjednáváním o stadionu. A každý jeden podnět na druhé straně vedeme velmi vážně, budeme se jim zabývat a moc jsme si přáli, aby tu úžasnou atmosféru, která na stadionu je a která je stejně krásná jako ta hra, tak aby chodili zažívat nejen stávající fanoušci, ale i fanoušci noví. To znamená, aby ty návštěvy nebyly jenom 10 000, ale aby se blížily využití celé kapacity toho jinak velmi krásného stadionu. Chtěl bych poděkovat Jiřímu znovu za to, že jako prezident by toho moc nemluvil na dnešní tiskové konferenci. Tak bych chtěl poděkovat za ten jeho přístup, protože za klíčové do klubu považujeme navést systém práce. Není to jenom o tom, že se dokoupí posily, dokoupí se drapova a výsledek bude žalostný. To umí na světě každý, naší ambicí a proto jsme podpořili nominaci minoritního akcionáře na prezidenta klubu, kdy vybudovat klub jako moderní, prosperující, nejenom společensko-sportovní entitu, ale i jako komplexně fungující firmu, která efektivně vynakládá své finanční prostředky a plní ten účel, pro který je zřízená, to znamená nejenom v prvoligovém klubu dosahovat úžasných výsledků v ambici hrát o povedení nebo o mistrovský titul, ale chceme kvalitně plnit titul sociálně společenskou službu výchovy mládeže, jak pro vlastní klub, tak pro národní reprezentaci, tak pro zdraví jako takové. Jsem velmi rád a těším se dneska na západ žen. Já chci ujistit všechny naše sportovkyně i ty fanoušky, že na ně prostě nezapomenete v tom koncepci toho rozvoje klubu. Jsem velmi rád, že do klubu přichází velmi prestižní jména, to znamená, že se vrací lidé, jako je Vladimír Šmicer, který nebude jenom členem dozorčí rady a členem sportovní rady, ale je i klubovou ikonou a bude mít určitě velký vliv na to, že mladí fotbalisté budou přemýšlet o svém angažmá ve Slavii a bude to pro ně velká motivace. Jsme velmi rádi, že se do klubu vrací pan Jakub Dovalil. My s ním počítáme jenom jako s hlavním koučem a členem sportovní rady, ale bude mít na starosti i náš projekt sportovní akademie Šangaj. Jsem velmi rád, že máme pana Hlíčka a dneska diskutujeme to, že své hráče bude v Slavii vychovávat nejenom v Praze a v České republice, ale bude vychovávat i v zahraničí. Přemýšlíme dneska o akademii na Balkáně, když naznačíme otázku toho, kam prezident klubu přemýšlí. A tohle jsou všechno věci, které jsou nám velmi blízké a logicky nás potom přivádí k ambici, že když nám budou fungovat lidé, systém a fanoušci, tak potřebujeme to materiální zázemí. My opravdu jsme v kontaktu s majiteli klubu. V dané chvíli věříme, že se podařilo překonat nějaké prvotní rozpaky, které se objevily ve veřejné komunikaci na obou stranách. V dané chvíli jsme domluveni na tom, že obě dvě strany můžou najít v tom projektu win-win řešení. To znamená, že můžeme obou straně najít výhodnější podmínky jak pro klub, tak pro majitele stadionu. Obě dvě strany
věří tomu, že ten vstup obou akcionářů do Slavie je velkou příležitostí. Kroku jedna určitě budeme dělat velmi rychle kvalitní novou nájemní smlouvu, tak aby obě strany jsme s ní byli spokojeni a poskytovala nám dlouhodobou stabilitu. A v kroku dva my se netajíme jako akcionáři v případě, že to bude možná, bude o to obou straní zájem, aby jsme našli i majetkové propojení mezi akcionáři a majitelem arény, protože ta hodnota klubu logicky tím stoupá, jak na národní, tak na mezinárodní scéně. Musí být naší ambicí se o tohle alespoň pokusit a ty jednání asi nebudou jednoduchá. Všichni znáte logické problémy historie. A na druhou stranu já věřím tomu, že ta chvíli na obou stranách je dobrá vůle a že se můžeme o to pokusit dohodnout. To znamená, tolik asi za mě, znovu říkám, přistupujeme k tomuhle projektu s velkou mírou pokory, ale nemůžeme nemít ambice a ten tým, který se teď na Slavii kolem nového prezidenta a předsedy představenstva vytváří, tak pro nás opravdu je velkou nadějí, velkým očekáváním. Těšíme se velmi na tu spolupráci. Proto mimo jiné prezident CFC, jakkoliv je CFC obrovská nadnárodní korporace, podniká v desítkách zemí, má několik dceřiných společností, tak proto přijal v zásadě výjimečnou pozici předsedy dozorčí rady jako, když to řeknu jednoduše, takovou symbolickou nabídku na tu účastnice tohoto pro nás mimořádně zajímavého českého i mezinárodního projektu. Jestli mohu ještě říct něco, Jaroslav mě tady nabádá k tomu, abych trošku pohořil, tak já pohořím. Já bych chtěl poděkovat CFC za partnerství, protože to partnerství si myslím, že zakládá budoucnost Slavie. My jsme se na tom dohodli strašně rychle. My jsme spolu jednali o vstupu CFC do Travel Servisu a když jsme to všechno skončili a oba dva jsme měli propocené košile, tak jsme se sjeli nahoře a řekli jsme si, dobře, tak si dáme skleničku a při té skleničce jsem se Jaroslava tady zeptal, jestli by neměli zájem o nějaký sportovní nebo charitativní projekt, a protože sport je dneska v podstatě charita, tak říká ano, tak my musíme převzít nějakou odpovědnost tady, kupujeme tady velké podniky, tak bychom měli investovat do charity, do sportu a tak dále. A já jsem říkal, podívej se, 15.9. je konec Slavie. Mně asi nic jiného nezbyde, než do toho jít. Mám sice nějakého amerického partnera, ale to vypadá asi tak na 2-3 měsíce. Měl byste o to zájem, a říká, no, tak jako zní to vůbec špatně. Zvednul telefon, zavolal do Číny a za půl hodiny jsme si plácli. To je historie, která se asi stane málo kdy, ale tohle to je skutečný případ vzniku nové Slavie. A já bych chtěl ještě jednou ocenit její přístup. Já do sebe mohu říct, že udělám všechno pro to, aby Slavie fungovala dobře. A já jsem tady slyšel hodně rychotivých slov na moji adresu, ale vy mě budete posuzovat podle toho, jaké budou výsledky, takže počkejme si. Děkuji. Teď otevřeme zhruba 20-minutové okno, které je vyhrazené pro vaše dotazy. Prosím bych vás pečlivě si zaznamenávě to odpovědi, protože po skončení tiskové konference nebude prostor pro další dva rozhovory. Standardní způsob, přihlaste se prosím zvednutím ruky, představit sebe sami, plus se jméno vaší redakce a požádat o mikrofon, aby vás bylo slyšet. Takže prosím. Pán. Dobrý den, ještě pan Týbek, Deník Sport. Poprosil ještě ať už pana Šváňáho nebo pana Tvědíka, jestli byste mohli přiblížit právě roli té dozorčí rady. Předpokládám, že to je spíš český model, že představenstvo je vytím jakým hlavním výkonným orgánem, ale přeci jenom, jak by konkrétně třeba vypadala kontrola nebo znají informace od vedoucího nebo šéfa té české společnosti a jaká role pana Tvědíka, která je zatím velmi, velmi výrazná. Když před touto konferenci nebo na ní. Děkuji. Tak Slavie musí fungovat jako normální firma. Má statutární orgány, má představenstvo, které řídí činnost 11 fotbalistů, což je management. Nad ním je představenstvo, to je takový trenér. A všichni se odpovídáme dozorčí radě, ve které bude sedět pan Seauto s panem Miroslavem Tvrdíkem. Co se týče úlohy
Jaroslava Tvrdíka, tak ta úloha je naprosto zásadní, protože on je jediným splnomocněným představitelem této velké čínské skupiny v České republice. Má velký vliv na jejich rozhodnutí a naše spolupráce, jako akcionářská spolupráce a dobrá spolupráce, bude klíčová pro dobrý chod Slávy. Já k tomu asi nemám co dodat. My dneska lidí, kteří sedí za tímto stolem bez zbytku, si vážíme jako odborníků expertů. Jiří se stává prezidentem klubu, protože na rozdíl od CFC či ode mě, já se můžu prohlásit za letitého příznivce Slávy a rozhodně za fotbalového odborníka. Jiří bez zesporu tím špičkovým manažerem i fotbalovým odborníkem prostě je. Ta domluva byla tak rychlá, protože historicky znám jako sportovního fanouška Slávie. V dané chvíli my neplánujeme a nepředpokládáme, že bychom jakkoliv vstupovali do sportovní nebo provozní stránky klubů. Tady opravdu plné kompetence patří prezidentovi a předsedovi představenstva. My určitě budeme rádi, když budeme informováni, ta naše komunikace tak probíhá, máme zkusky jednou za týden a zase se měříme velmi vděční, že nás informuje o věcech, které třeba i do působnosti dozorčí rady nebo do působnosti máme hromady, kde by primárně měl rozhodovat akcionář, tak nepatří. A na druhou stranu my bezesporu budeme chtít jako CFC využít toho, že firma v Česku je významným investorem, má řadu společností, které bezesporu budeme chtít koncentrovat kolem Slávie, využít všeho toho, co znamenáme, nebo budeme znamenat v České republice, v Číně nebo na mezinárodní scéně, aby jsme prostě klubu pomohli. S tím logicky také souvisí to naše angažování v národním fotbale. A co se týká role pana prezidenta Chen Chutu, ona nebude jen symbolická, pan prezident je tady minimálně jednou za měsíc. Tak jako já minimálně jednou za měsíc, spíše dvakrát jezdím do Číny, tak on zde tráví minimálně týden v měsíci. Bohužel teda přijíždí teď v sobotu na fotbalový zápas s Tureckem. A ještě nestihl osobně zápas se Slaví zem k tomu, že v Číně byly státní svátky a teď klub nehraje, ale bezesporu při nejbližší příležitosti se těší na fotbalové zápasy Slávie. Stal se jejím fanouškem, nechává se ode mě velmi pravidelně informovat. A zatím máme s výjimkou okamžiku, kdy jsme prohrávali 1-0 na Dukle, zatím máme samé příznivé nebo neutrální zprávy, takže zatím Slávie bezesporu mu dělá radost a budeme uvěřen tomu dělat radost i do budoucna. A to znamená, určitě k tomu budeme přistupovat přesně tak, jako k finanční investici, ale do sektorů, dejme tomu společensko-sociální, společensko-sportovní odpovědnosti. To znamená, nemůžeme, máme pokoru, jak jsem říkal, nemůžeme nemít očekávání, ale také chápeme, že je to sport. A když budeme hrát dobrý fotbal a tak, jak Jiří dneska říkal, Toma se neremizuje, Toma se jenom vyhrává, tak v dané chvíli samozřejmě tyhle ambice jsou fajn, ale ve sportu se nevždy vyhrává, ve sportu se i prohrává. Nám půjde o to, když budeme hrozně rádi, když budeme vidět, že do toho management klubu, hráči i fanoušci dávají srdce, tak s tím budeme naprosto spokojeni. Děkuji. No, já si myslím, že platit fotbalisty za to, že doma získají jeden bod, je úplný nesmysl. A v těch smlouvách to bohužel je prostě... Jako mohou prohrát, ale jako měl by vítězit, ale když prohrají, tak po nějakém výkonu. A dobrý výkon podle našeho názoru není úplně revizový výsledek, ale jako to jenom na okraj. Naším cílem, protože my jsme malá firma, je vytvořit tým, opravdový tým, kde spolu komunikujeme na denní bázi, kde si voláme, kde nečekáme na to, až kdo někdo vytvoří nějaký report. Já když jsem šel poprvé do fotbalové šatny, tak tam sedělo 40 fotbalistů a teď mě tam hodili jak prostě jako no, opravu, levo stál 10 trenérů a teď říkali, tak mluv. No tak oni předtím hráli zápas v Ústí, který se jim zrovna nepovedl, tak si mě asi mysleli, že jim začnu nadávat za to, že prohráli, ale to, proč jsem tam šel, bylo to, abychom jim řekl, že my jsme jeden kolektiv. Oni, když budou hrát špatně, tak prostě uklízečka možná dostane poloviční plat, protože my budeme mít málo partnerů a budeme mít málo sponzorů. Zase na druhé straně, když tady poslední paní uklízečka jim špatně uklízí šatnu, tak oni taky nebudou happy, taky nebudou hrát asi moc dobře. Takže
Hlavním úkolem je tady vytvořit tým, a který převezme odpovědnost a taky zodpovědnost. Takže to je věc, která tady si myslím minulosti nefungovala, a to je to, co tady chceme probudit. A to je asi všechno. Děkuji, Václav Soudík, Pavel. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat pana Šilaněho, bylo tady řečeno samozřejmě, že rozpočet ještě není připraven a v země má přivez větší množství posil, tak jestli máte nějakou rámcovou představu, jak velký budget asi na ty posily budete mít k dispozici. Pan Zadí tady zmiňoval ten projekt nějaké akademie nebo nějaké spolupráce směrem na Balkán, tam asi bude nějaké vazby pana Víška předpokládám ve hře, tak na to bych se chtěl zeptat Víška. Tak víte, že Ronaldo je volný za 100 milionů eur, tak jsme o tom ráno diskutovali, nakonec jsme se rozhodli, že ne. Ale máme dobré tipy na dobré fotbalisty, víte, jak to je, na tom listu jich musíte mít 15, aby vám 2 nebo 3 z toho vyšly, takže Na posilách budeme pracovat, protože klub posily potřebuje, abychom hráli lepší fotbal a abychom se mohli kvalifikovat do Evropské ligy nebo do evropských pohárů, potřebujeme trošku to mužstvo posílit. Co se týče, vy jste se ptal na pana Říčku ještě? Jo, Plíšek a Říčka. Pan Plíšek je strukturovaný člověk, pan Plíšek je mladý člověk, ambiciózní, má v hlavě jasnou představu o tom, jak by ta akademie mohla vypadat. Mě při tom našem rozhovoru, který jsme měli, natchnul, protože přesně tak z toho mého pohledu já jsem si to představoval. On za sebou něco má, v posledních letech působil v Jugoslávii nebo v bývalý Jugoslávii. Má akademii v Sarajevu. Víte, že v Jugoslávii se rodí dnes spousta dobrých fotbalistů, když se podíváte do jakékoliv ligy, tak nastupují desítky fotbalistů ze Srbska, z Chorvatska, z Černé Hory a tak dále, tak tam vidíme velký potenciál. A pokud by to bylo možné, tak bychom rádi propojili Akademii Slávy s Akademii v Sarajevu, eventuálně v ní koupili nějaký podíl nebo ji eventuálně i koupili. Co se týče pana Říčky, ano, měl jsem s ním včera rozhovor, měl jsem s ním velmi dobrý rozhovor, to je člověk, který rozumí svému povolání 100%, je to dokonalý profesionál. Problém jenom je, že pracuje pro Manchester City a on tam má spoustu etických klauzulí, co může, co nemůže a tak dále. Tak v rámci toho mála, co nemůže, respektive v rámci toho mála, co může, tak jsme se na nějaké spolupráci vyhodli. Takže už jenom to, že s ním budeme moci konzultovat jednotlivé hráče a prostě země, odkud ty hráči pochází. My se chceme podívat taky do Španělska, protože nedávno jsem tam byl a neměl jsem večer co dělat, tak jsem se díval na zápas druhé španělské ligy a viděl jsem tam fotbalisty, kteří by patřili mezi nejlepší určitě. A víte, že španělské kluby třeba fotbalisty moc dobře neplatí, protože většinou mají peníze, takže tam se skýtá určitá možnost, dejme tomu nákupu fotbalistů, ale těch možností je strašná spousta. Takže tím bych to ukončil, dál bych se do toho nechtěl pouštět, ale buďte si jistí, že na tom pracujeme. Máme vytvořený silný tým, to je ta sportovní rada, to je těch 6 lidí, kteří už to nebude tak, že někdy něco řek a tak dále, budou mít svoje formuláře. Na těch formulářích bude všechno o tom hráči, bude tam jejich názor na toho hráče, bude tam jejich názor na částku, za kterou se bude kupovat anebo prodávat. A teprve potom to přijde do vedení a vedení rozhodne, jestli ten nákup alebo ten projekt uskutečnit nebo ne. Jo, takže říkám, musí to fungovat jako firma, pokud to bude na úrovni nějaké ústní rozmluvy a potom za půl roku už se stěží, dobereme toho, kdo co řekl, tak to prostě fungovat nebude. My musíme fungovat opravdu jako firma. Jenom doplním, že jsem četl nějaké spekulace na téma 500 milionů na posily a podobně.
My za svoji obrovskou prioritu jsme považovali finanční stabilitu klubu, co řekl Jiří, a tím nás získal také pro tenhle projekt. Si člověk uvědomí, že je to roku 1892, to byla situace, že Slavia opravdu byla na kraji konce. Jestli jsme měli nějaký cíl, tak je to, aby vůbec ta budoucnost Slavie pokračovala a Slavia nebyla v konkurzu, že by nejenom nehrála o přední místa, ale nebyla v té lize vůbec. A druhý cíl byl nastavit normální systém fungování klubu. Já jsem hrozně rád, a když jsme u peněz, že hráči nejenom, že už hrají za peníze, ale že už jsme mohli dát ty finanční prostředky tak, jak jsme slíbili, na odměnu za vynikající výkon v derby. A zrovna tak můžu veřejně říct, že majitele klubu plánují v případě, že splní stanovený vánoční cíl, o kterém teď diskutujeme, kde přesně má být nastaven, ale už to asi můžete chápat z našich předchozích kol, tak budou mít i vánoční odměnu, což si myslíme, že v tuhle chvíli vůbec není málo. Měli jsme ambici posílit klub už před tou podzimní částí, řádově nám zbylo několik dnů a neměli jsme dobrý pocit, protože bychom nechtěli být v situaci, že jenom za každou cenu tratíme peníze za hráče. Potřebujeme kvalitní hráče a potřebujeme, aby zapadali trenérovi a sportovní radě do sestavy. A na to, aby jsme si plnili ty svoje finanční cíle, respektive ty svoje strategické cíle, to znamená hrát poháry a do budoucna mistrovský titul, na to si myslím, že finanční prostředky oba akcionáři a naši partneři a sponzoři, tak na to ty finanční prostředky mít budeme. 500 milionů a jiné částky, které lítají, já nemůžu potvrdit, ani si myslím, že by to nebylo v pořádku, kdybychom takto jako majitelé uvažovali. A z druhé strany si já musím něco říct, že mám jako velkou prioritu, tak bezesporu je to spojit klub se stadionem. To je pro nás do budoucna stejně důležité, jako mít kvalitní tým. A ty týmy nechceme mít kvalitní jenom prvoligové, ale i mládežnické a ženské. Děkuji. Hráček ke konci roku dostanou stejné námošnice, jako má Ronaldo. To nebyl špatný. Dobrý den, to špatný den. Mluvili jste o 10 až 15 posilách. Chtěl jsem, že by mezi nimi mohli být hráči z Číny, je to pravda? Ne, já jsem neřekl 10-15, já jsem řekl, že máme 10-15 lidí, které máme na nějakém seznamu a že pokud vyjdou 2 nebo 3 nebo dokonce 4, takže to bude velký úspěch, takže v tom bych to chtěl korigovat, ne 15 fotbalistů, to se vůbec nedokážu představit, ale 2, 3, 4, jako bychom rádi chtěli do klubu dostat. A ta druhá vaše otázka, ta byla, čeho se týkala? Čína. Ano, to je pro nás velmi důležitý, protože určitě v Číně nějaký dobrý čínský fotbalista, který by do České ligy zapadl, a pro nás je to zajímavé i z hlediska sponzorů, i z hlediska partnerů. Víte, co se víte, jak to dělají německé nebo anglické kluby. Mají spoustu sponzorů a partnerů z jihovýchodní Asie, už jenom proto, že tam mají třeba kromě jednoho hráče z Koreje, tak jako ta spolupráce toho klubu s těmi partnery se samozřejmě také navozuje lépe, ale Čína může být teď v současné době, to asi na to nevypadá, ale v dohledné době může být dobrým zdrojem i fotbalistů pro Českou ligu. Navíc si myslíme, a pokud to vyjde, a myslím si, že na tom s panem Miroslavem Tvrdíkem budeme pracovat, i pro hráče, kteří ve Slavii odvedou dobrou práci, tak si myslím, že poslat je do země, ve které dneska trénuje Eriksson anebo Scolari a pohybuje se tam spousta dobrých hráčů, takže jako poslat je v úzovkách na stará kolena do Číny, aby si tam vydělali, za prvé, aby odvedli výkon, na který oni jsou zvyklí, ale za druhé také, aby si tam vydělali nějaké peníze. I to může být tahákem pro fotbalisty, kteří by eventuálně uvažovali o tom, že by do Slavie přišli. Já jenom dodám, my samozřejmě máme čínského, jsme ta čínská firma na Slavie, majoritního čínského akcionáře, zespoň ten čínský rozměr tam bude, o tom není žádného sporu. Já jsem se letos díval, že v červenci na turné byl Bayern Mnichov a hrál tam s řadou prestižních klubů, ať už italských, anglických nebo čínských. Bezesporu je to pro nás cesta, o které budeme přemýšlet. Já si umím představit, že v příštím roce Slavia si také zahraje jak s nějakým mezinárodním soupeřem, tak s některým z čínských klubů. Máme ambici vlastně spolupracovat s Pavlem Nedvědem na té národní úrovni, který zaštítil fotbalovou školu v Šangaji. Pan hlavní kouč
Dovalil také bude určitě bez spolu, tak když jsem signalizoval partnerem, konec konců spolu spolupracovali na poslední mistrovství Evropy. A v dané chvíli se to do budoucna opravdu umíme představit, ale nemůže hrát logicky prvoligový fotbal v České republice nebo mezinárodní poháry v situaci, že nebude mít výkonnost. To znamená, nemůže tady hrát jenom někdo, protože z Číny bude tu čínský hráč na situaci, kdy ho sportovní rada a trenér prostě doporučí svou výkonností do prvoligového celku. A do budoucna ano, ale musí to naplnit ty parametry. Ten příběh pro vás splnění životního sna, být nejvyšším mužem Slavie, klubu, který obdivujete. A druhá podotázka, když jste se stal novým management a vůbec celou strukturu, přezdal jste některé lidi, přezdal jste i trenéra Dušana Uhryna, jestli je pro vás ten člověk ta garance toho úspěchu. Děkuju. Můj poslední zážitek ze Slavie je na dvakrát zlomené zápěstí, protože jsem se postavil do branky a vystřelil na mě 32letý muž z Dukly Praha. Moje ruka nebyla zpevněná, tak mi ji otočil a na dvakrát mě zlomil zápěstí. Tak to je moje poslední zážitek ze Slavie, ale abych to nezlehčoval. Tak Slavie byla klub mého otce. Já jsem se narodil v Plzni a můj otec dojížděl autobusem na všechny zápasy Slavie. Takže prostě od mládí nebylo co řešit. Jsem slavista, ale do fotbalu jsem nikdy jít nechtěl. Já jsem vydal takovou zpověď na webu, mě zapřísahovala celá moje rodina, aby do fotbalu nikdy nešel. Mě to vždycky lákalo, protože já jsem byl vlastně první člověk v této republice, který přivedl zahraničního fotbalistu do České republiky. Já jsem pracoval, nebo jsem žil v Africe, a jestli si pamatujete na jméno Timothy Mitwa, tak to byl můj hráč, kterého jsem přivedl do Sparty, trenéru Ježkovi. Bohužel to bylo v době, kdy teda Ježek už skončil, takže milého Timothy mi tu nechali jezdit v krátkých rukávech z Prahy 10 autobusem na Spartu v zimě, když bylo minus 20. Pokaždé skončil někde jinde, v nějaký jiný čtvrti. Byl to první fotbalista v České republice, to znamená, že ty kluby ještě neměly vůbec žádnou zkušenost, jak s těmi hráči pracovat. No, takže to bylo tohleto a na co jste se ještě ptal? Jo, pro nás to bylo, pro mě to jako je, já to beru s úžasnou pokorou, protože Slavie prostě není hračka. Někdo má ten klub jako hračku, my k tomu takto nepřistupujeme. Pro mě je to obrovská zodpovědnost. A já jsem dlouho přemýšlel, jestli to mám zapotřebí, protože je mi tolik, kolik mi je let. Já jsem letos měl dovolenou skutečně v pátek, v sobotu, v neděli a v pondělí. A nemám na sebe mnoho času a teď mám svoje pracovní vytížení a k tomu samozřejmě bych rád dobře dělal taky Slavii nebo Slavii bych pomohl. Takže jako na jedné straně je to obrovské uznání, kterého já si vážím, a na druhé straně je to obrovská odpovědnost, kterou k tomuto klubu cítím. Takže jako to jsou moje pocity. Já jsem nechtěl dělat ani prezidenta mezi námi, já jsem nechtěl být ani předsedou představenstva. Já jsem chtěl Slavii pomoci. Jaroslav Tvrdík na mě strávil pár hodin nebo několik dní, takže já jsem se potom uvolil k tomu, tedy, že se stanu prezidentem Slavie. Ale já to beru jako velkou odpovědnost a velkou zodpovědnost. Takže pro mě tahle ta role bude velmi těžká, obtížná, ale myslím si, že se s tím všichni vyrovnáme cestí. Jsem o tom pevně přesvědčen. A na trenéra Uhrína, no trenér Uhrín mě zklamal v neděli, protože hrál doma s Duklou 1-1, uznáte, hraje doma, přijde 10 000 fanoušků. No, tak bude muset to hrát útočně, protože doma prostě buď prohrajeme nebo vyhrajeme, ale neměli bychom remizovat. Ale když jsme si to s Dušanem tak nějak vysvětlili, Dušan mi zase vysvětlil, proč to nebylo možné, takže já jsem člověk, který naslouchá. Dušan je mimochodem trenér, kterého jsem do Slavie doporučil. To bylo v době, kdy se tady lámal chleba, to bylo to někdy v letě, takže já osobně Dušanovi Uhrinovi věřím. Dušan je dobrý trenér,
my jsme v podstatě koupili dva trenéry, protože jeho otec mu neustále telefonuje, co má dělat, co nemá dělat, koho má postavit, koho nemá postavit, takže my vyplatíme, no já mu do toho mluvím, ale bohužel pozdě, ale ne, já nejsem ten člověk, který by mu mluvil do sestavy, protože on je profesionál, on musí vědět, co dělá. Ale je fakt, že jsme koupili dva trenéry, jednoho velmi úspěšného a druhého, který bude z mého pohledu zcela určitě úspěšný také. Děkuji, tak prosím další dotaz. Dobrý den, tak všichni vidíte SCZ. Vy už jste od té akademie na Balkáně trochu mluvili, ale jestli můžete rozvinout tu myšlenku akademie v Šangaji, o které jste si zmínili. My jsme měli celou dobu ambici nenechávat fanoušky a veřejnost pochybnostech o tom, kam směřujeme. Proto jsme postupně komunikovali některé změny a myslím, že se nám to vrátilo, protože myslím, že fanoušci a veřejnost věří těm změnám, které děláme, a ukázalo se to na těch návštěvách i na výkonech hráčů. My jsme s tím velmi spokojeni. Na druhou stranu zase si uvědomte, že ten čas, který jsme v klubu, je velmi krátký. My jsme dnes představili směry našeho uvažování, ale pan prezident Šimáně hovořil o tom, že budeme potřebovat rok až dva na to, aby jsme všechny věci dotáhli. Ano, naší ambicí, proto máme také v týmu dva konkrétní odborníky, pana Blíčka a pana Dovolila, tak naší ambicí je vychovávat nejenom velmi kvalitní a mládežnické týmy v České republice, ale opravdu si myslíme to, co říkal pan prezident, že dneska fotbalisty můžeme hledat nejenom v Česku a na Balkáně. A současně bezespůru jeden z projektů, který má přání zaštítit čínský akcionář, tak je fotbalová Šangaj. Tomu se bude věnovat na té národní úrovni pan Pavel Nedvěd, se kterým se těším, že se uvidíme v sobotu a podepíšeme příslušné smluvní vztahy. A Slavie tam bude dodávat tu odbornou garanci a to vnitřní know-how. A tam naopak vidíme velmi silnou roli pana Dovalila. My samozřejmě jsme na začátku. Pan Dovalil bude pracovat jak pro Slavii, tak bude pracovat přímo pro CFC. Jsme na začátku příběhu, který, myslím si, bude představen v horizontu třeba 3-5 měsíců, ale tu ambici máme a vzhledem k tomu, že zatím mám pocit, že co jsme veřejně komunikovali, tak jsme splnili, tak myslím, že se můžete spolehnout na to, že tady budeme dřív nebo později sedět na tiskové konferenci a představíme detailní kroky každého, nejenom tohoto, ale každého jednoho záměru, které jsme nezhovořili v té realizační fázi. My jsme v kroku jedna jako CFC vstupovali do společnosti cestou Jiřího Šimáně, právě protože pro nás bylo důležité, že vlastně Jiří spustil ten projekt záchrany. To znamená, Jiří nás přivedl do klubu a my jsme pořizovali akcie a vstupovali do klubu přes něj, nemuseli jsme složitě vyjednávat s původními akcionáři. Jiří byl pro nás garancí kvality té naší investice a toho projektu. Podobně vidíme stejně složitou situaci kolem stadionu díky minulosti, kterou za sebou ten stadion má. Ty vlastnické vztahy jsou komplikované, to myslím, že znáte všichni. Tady se nedá udělat nějaký jednoduchý výrok, který by byl relevantní a měl 100% hodnotu. Jednáme s těmi, které veřejnost zná, i s těmi, kteří jsou finančními věřiteli majitelů. Je logické, jestliže něco financujete, tak na to máte poměrně velký vliv. A naše přání opravdu je v téhle chvíli po těch prvních nezhodách, po té první komunikaci, kdy se ty naše představy o tom, jak to má vypadat, dál rozlišily, tak teď se zdá, že jsme se domluvili na termínu zahájení jednání, na jednání vyjednávacích týmů, které jsou na obou stranách popsány. Já věřím tomu, že s tou první etapou, když to dobře půjde, bychom mohli být hotovi třeba do Vánoc. A ve chvíli, kdy budeme mít tu první etapu, která se musí dělat tak jako tak, protože bude vždycky rozdílná majetková struktura stadionu a Slavie, tak kvalitní nájemní smlouva mezi stadionem a klubem je nezbytnou nutností pro to, aby jsme mohli začít diskutovat tu etapu druhou, a to je to případné majetkové propojení. Jestli do budoucna o to budou mít majitelé stadionu zájem, ten stadion je také potřeba scelit, pozemky,
majetek, uspokojit další oprávněné požadavky dalších klubů Slávie. Slávie není jenom fotbal. My jsme deklarovali také zájmy rozvíjet nejen tu sportovní část, ale máme zájem připomenout tu historii, tradice, to znamená obřesné projektu fotbalového muzea. Tohle jsou věci, kde opravdu tady platí ten časový horizont spíš než týdenní, tak spíš měsíční, nebo třeba jednoho kalendářního roku, kdy až se ohlédneme, tak věřím tomu, že budeme moci být konkrétnější a budeme dál. Jestli by do stadionu vstupovala Slavie nebo individuální akcionáři, a jestli o to vůbec bude mít druhá strana zájem, to je opravdu v tuhle chvíli předčasná otázka. Nemůžeme mít ambici, ale na dobrou dohodu musí být vždycky strany dvě. Právě proto, aby jsme v těch dohodách mohli pokračovat, tak bych to s kým jednáme v téhle chvíli veřejně nekomunikoval. Tak musím ještě prostor na jednu otázku. Jen vyhlášení z hospodářských novin, chtěl jsem poprosit pana Šimáního, jestli by mohl jenom historicky pojmenovat tu roli, kterou měl ve Slavii, jestli se dá říct, že byl věřitelem. A pokud tak to ano, tak jestli se dá říct, kolik vás Slavie historicky stálo. Byl jsem vším, ale částku vám neřeknu. Byl jsem věřitel, také jsem byl věřitel. Ale do Slávy jsem vstoupit nechtěl, já jsem měl jiný plán, já jsem pracoval na tom, aby do Slávy vstoupil úplně někdo jiný. A termín 15.9. byl pro Slávy likvidační, takže prostě všechno se to takto vyvinulo a já už se k tomu dál jeho nechci vracet, ale vystupoval jsem ve Slávy aktivně i finančně, myslím si, že jsem Slávy jako docela pomohl. Nic jsem za to nechtěl, nechtěl jsem, aby stavili moje oblíbené hráče, nic, prostě jsem cítil, že bych to měl udělat. Slavě vznikla v roce 1892, to je prostě neuvěřitelná značka, to, jako, s tím si člověk nemůže hrát, takže můj cíl bylo udržet Slavě nad vodou a to se díky Jaroslavu Tvrdíkovi a CFC je povedlo. Děkuju. Děkuji, vypadá to, že jsme se tematicky obsahově vyčerpali, takže vám děkujeme za pozornost, že jste přišli. Prosím vás, abyste stejně jako my drželi palce dnes našim ženám, které vstoupily do zápasu, vstoupily do zápasu ženské ligy mistrů proti Brandy Korea na stadionu Ferrero. Vypadá, že tady jsme jim vyzval, že vás ještě jednou díky. Já vám také děkuji, krásný den.